Takže teď vyrážíme na expedici za megahovnem. Který nemá domov, který už se leží na té lavičce, jak ten bezdomovec. Tučňák. Jo, takže účastník expedice jsou Petr Čermák, Jan Matora a já. Jdeme po schodech. Hej, kdybychom chtěl víc, co děláme, mají králikárnu, mají tam jednu králikárnu prázdnou, mají patličky, jak tady myši. A on vzal tu patličku, tam byly 2 myši. A jednu je tam normálně, a druhá byla až v tom patlu hlavně. Tak on vzal kombinačku. Dobrý den. Mám trošku strach. Nevím, co nás čeká. Tak, na hovno potřebujeme nutné vybavení. Skafandry sice nemáme, ale máme naši plesnivou věc, kterou už dneska můžu dát Kroutělovi, protože už jsem měl narazky. Musíš to trochu podlit? To už bylo podlitý. A ze spoda je to super prýcej. Fuj, smrdí to nějak. Nějak to divně smrdí, jako když má Petr v puse jabko. Já dám čepici. Tady záběr naší skřínky ještě. Všechno by měla provázet hlasitá na 120. Ona nejde. Tak. Jsme náležitě vybavený na cestu za hovnem. Hovno se prý nalézá u pomníka Kafky. Tam se teď všichni společně pijeme. Dobrý den. Pozor na ty rozhory, neodpadá zítra něco. Nejsou nový. Skot. Všude dlaždičky, jasné, vzdušní vlny. Se povětří. Dělej, musíme tam být dřív, než on nebo to uklidí. A vidíte tady protestanta. Uklízeče hoven, který by nám mohl dost vadit. Tyhle lidi se vyznačují tím, že rádi do těch hoven šahají. A zjišťují, jak tam jsou dlouho. Takzvaný ochutnávači. Pekální ochutnávači. A zbraň. Ticho. Tak v tom košíku nebylo. Mám to všechno na stečku. Značka. Počkej, lampa. Stromek. A už vidíme pomník Kafky. To je hodně zajímavý. To je nějaký zelený holubí hovno. Aha. Kde to je? Kde? Tak to je hodně nechutný. No co tady pokadil jako? Jo. Všechno vodovendu. Nebyl to tamhle ten? To má poslední noviny, to jo. Vy jste se tu pokadil. Já to chci rozměnit na eura. Délky, ty potřebné délky, já možná pak napíšu vám extra příklad na osobní délky.
Já jsem to odsouhlasila si stavit bezpečnostní vysokou příhou, to je výkon těch fotelních tak jsem zase ještě něco hledala, aby jsme se nesešli. Jo, takže jsem to sice dělala, ale jako bych jsem se dělala ty další. I když jsem vám to naložila, tak tím pádem se budu se znova.